Moje firma mi jen za poslední 3 roky vygenerovala čistě z prodeje služeb a digitálních produktů obrat větší než 10 milionů korun. A i přesto, že je to celkem fajn číslo, je tady pár věcí, které bych udělala jinak, pokud bych nezačínala podnikat online od začátku. A to je přesně důvod, proč nahrávám tento business vlog. Budu v něm s vámi sdílet mé cenné lekce a zkušenosti, díky kterým dosáhnete zase vámi stanovených výsledků mnohonásobně jednodušeji, rychleji a bez zbytečného stresu navíc. Pokud je to tedy pro vás zajímavé, říkám si s jistotou jedno, jste u tohoto videa na tom nejlepším místě a už se moc těším, až mi to po shlédnutí tohoto videa také i sami potvrdíte. Pojďme se do toho společně pustit. Tedy jako první ještě společně vyrazíme do mého oblíbeného coffee shopu na snídani a dobré kafe a hned poté společně vyrazíme na pláž, kde pro vás i celé video natočím. Co si totiž budeme s výhledem na oceán, mi i to povídání půjde o něco lépe. Tak pojďte společně se mnou. Nicméně právě teď se nacházím v Ulubatu, konkrétně v mém oblíbeném coffee shopu Nourish, kde mají nejen strašně výbornou kávu, ale hlavně moji absolutně oblíbenou snídani, kterou si také za chvíli uvidíte. OK, tak svoji oblíbenou snídani mám na stole a já si myslím, že až ji uvidíte, tak přesně pochopíte, proč ji miluju a proč ji snídám prakticky od začátku, co jsem zde byla poprvé, což už je nějaká doba zpátky. Nicméně, toto jídlo se jmenuje avostek a mám tam opražený chlebík, na tom je avokádo, v tom avokádu je zasazený feta sír a semi-dry drajčátka a nahoře tam pak jsou takové jako batátové chipsy, které tomu dodávají takový jako final touch. K tomu bílkoviny a 2 poached eggs, vajíčka, které jsou strašně dobrý a potom salát, aby to bylo alespoň trošku zelený. Takže já si to jdu užít a vypiju si kafe, s ním snídaní a poté už společně vyrazíme, abych s vámi mohla sdílet vše, co pro vás mám v rukávu, protože slibuju vám, je toho sakra hodně. Taková malá vsuvka, jak tady sedím v té kavárně s kamerou a všichni na mě koukají, tak je to jako celkem spojené s tématem, protože pokud bych měla vlastně svému mladšímu já doporučit jednu věc, tak by to byla jednoznačně i tato, a to je ta: přestaň se dříve zajímat o to, co se o tebe myslí druzí, protože v důsledku ti to může být úplně, ale úplně jedno. OK, let's go. OK, takže právě přijíždíme k pláži Niang Niang a je tady ten největší sraz na cestu dolů, který vám ukážu a pak schovu ten foťák, protože by to bylo během jízdy celkem nebezpečné. Tohle je příjezd na pláž a tohle je jenom začátek. Takže tohle mám za sebou a tohle před sebou. Ale nevadí, nic, co bych nezvládla. Tak jo, jsem tady, dorazila jsem za mě na nejhezčí pláž tady v Ulubatu, zvanou Niang Niang, která je absolutně perfektní, a to nejen na takovou čilovačku, ale i koupání a na takový odpočinek, a je tady fakt hezká pláž, což není vždycky úplně na Bali standardem. Nicméně jdu si najít nějaký cool spotík a pustíme se do natáčení. Hned na začátek tohoto videa bych chtěla říct, že natáčení v tomto prostředí a v plavkách mi jednoznačně sedí více než natáčení ve studiu a v saku, jako jsem to měla tendence dělat. Takže jsem moc ráda, že s vámi můžu tohle biznisové téma otevřít právě z tohoto krásného prostředí a o to více věřím, že bude pro vás nejen toto video jako hodnotné, ale díky tomuto krásnému prostoru a energii i inspirativní.
pojďme se do toho rovnou pustit. OK, dříve, než se společně dostaneme k těm 8 věcem, které bych udělala jinak, pokud bych dnes začínala podnikat online od začátku, ráda bych s vámi sdílela jednu věc, kterou jsem udělala sakra dobře a o které jsem přesvědčená, že je nutná proto, abychom vybudovali nejen profitabilní podnikání, ale i podnikání, které bude v souladu s námi. A to je to, že jsem si řekla, jak chci jako já, founder, fungovat. A to je za mě naprosto klíčové, protože jsem věděla, jaký business model si následně zvolit. A já tím, že jsem měla možnost za poslední 3 roky odkonzultovat opravdu stovky podnikatelek, tak vím, že je tato věc absolutně klíčová pro to, abychom vybudovali podnikání, které nám bude nejen generovat peníze, ale které bude i v souladu s námi. A pokud vůbec nevíte, co tím chci říct, tak vám to ukážu na mém konkrétním příkladě. Já jsem svoji firmu zakládala z Bali na vzdálenost 13 000 kilometrů a měla jsem jasno hned v několika věcech. Za prvé, věděla jsem přesně, že chci, aby mi moje podnikání umožňovalo jakousi místní flexibilitu a časovou. Takže jsem si nezvolila nějaký edukativní model, který by vyžadoval moji prezenci vyloženě v Česku. Stejně tak věděla jsem, že chci fungovat online, tudíž jsem okamžitě zakládala vlastně procesy a systémy, jak můžu najímat tým, který bude se mnou fungovat plně remote. Stejně tak vytvořila jsem si model, jehož primární cashflow je vlastně založené na digitálních automatizovaných produktech, protože jsem chtěla mít v životě nějakou flexibilitu. Ne například primárně na 1:1 konzultacích, které by mi braly vlastně všechen čas v mém kalendáři a já bych vůbec neměla to, proč jsem začala podnikat, což byla jakási ta svoboda. A tady tím jako neříkám, že nemůžu žádné tyto ostatní věci dělat, že nemůžu pořádat offline eventy, že nemůžu chodit do firem a dělat školení a že nemůžu se s mým týmem setkat offline a udělat školení face to face, ale nebyla to ta moje primární vize, tudíž jsem si ten svůj biznis uspůsobila tak, abychom fungovali plně online, abych já měla nějakou časovou flexibilitu a svobodu a hlavně, abych byla schopná spolupracovat s lidma z týmu, kteří tohle cítí stejně, protože fungovat remote ve firmě také není pro všechny. Ale tím, že jsem věděla, jak chci fungovat já, tak jsem tomu byla schopná uspůsobit ten business model. A to je za mě to, na co většina podnikatelů nemyslí. A s odstupem času pak třeba zjistí, že celou tu dobu budovali něco, co ale ani nikdy nechtěli řídit. A to je přesně to, proč to na začátek říkám, protože já jsem ráda, že jsem se takto zastavila ještě před samotným začátkem. A ačkoliv jsem nevěděla, jak bude vypadat celý můj plán a jak bude fungovat vlastně celé moje podnikání, tak jsem si byla schopná definovat to, jak chci žít já. A na základě toho hledala způsoby, jak ta firma může fungovat podle mě. Ne, abych vlastně budovala firmu a snažila se poté jako naopak do toho zasadit ten můj život. A to říkám proto, že to vnímám jako naprosto klíčové, abychom opravdu byli schopni vybudovat podnikání, které bude nejen profitabilní, ale které bude i v souladu s námi. A proto, pokud bych vám něco mohla doporučit, pokud právě teď začínáte podnikat online nebo podnikat i offline, definujte si, jak chcete fungovat. Protože je mnohem jednodušší hledat způsoby, jak do té vaší vize zapojit tu práci a to podnikání, než vlastně vybudovat podnikání a pak se do toho snažit nasáčkovat ten svůj život, což mnohokrát ani zjistíte, že ani úplně nejde. A ani mně by nešlo, pokud bych dneska školila online marketing primárně offline, musela být v Česku. Moje cashflow by bylo závislé jenom na tom, co udělám jako v rámci daného času já, tak bych s tím byla vše jen nespokojená. Takže to by byl takový dodatek předtím, než se dostanu k těm věcem, co jsem udělala. Co bych udělala jinak, nechci říkat špatně a tady se k tomu taky dostanu. Já neříkám, že jsem něco udělala že špatně, ale říkám, co bych dneska udělala jinak a lépe na základě zkušeností, které dneska mám, protože já vnímám chyby strašně pozitivně a vnímám to tak, že každá volba, kterou si vybereme a nás něco jako naučí a někam nás zavede a dá nám nějaké zkušenosti. Takže i pokud vy se najdete třeba v některých lekcích, které s vámi budu sdílet a udělali jste je třeba jinak a dneska je nevnímáte jako pozitivní, tak je neberte jako špatné, protože vás zavedli přesně tam, kde jste a i mě dneska moje cesta zavedla vlastně tam, kde jsem dnes a k životu, který jsem si vždycky přála žít. Dále, co bych ještě ráda k tomuto prvnímu bodu doplnila, je to, že offline akce nejsou špatné. Není špatné postavit si biznis na základě konzultací. Není to vůbec špatně, ale nebyl to směr pro mě. A já chci říct, že proto je strašně moc důležité definovat si to, jak chcete fungovat a na základě toho vlastně do toho vlastně dosazovat ty způsoby, které vám umožní dosáhnout vašich cílů, ale aby to vaše podnikání s vámi bylo v souladu. Takže žádný směr není špatný, je to jen vždycky o tom, že je tady
jen jeden směr, který je dobrý pro nás a s tím bychom měli pracovat. OK, pojďme se teď už ale posunout k první věci, kterou bych udělala jinak, pokud bych právě teď začínala podnikat online znovu. A to je, že bych si jinak poskládala svoji nabídku. A tady vám řeknu, jak jsem začala já, co na tom bylo super, ale co bych udělala jinak. A já když jsem se rozhodla jít vlastně směrem online marketingu, konzultací, sociálních sítí a vůbec jakoby směrem creator economy v rámci digitálních produktů a e-learning odvětví, tedy nějakého jako vzdělávacího industry, vzdělávacího prostředí, které je vlastně založené na sdílení jakéhosi know-how, tak jsem udělala jednu věc strašně dobře a to byla ta, že jsem ihned vlastně začala formou one-on-one mentoringu. A tady je to, s čím mě to strašně v tom biznise pomohlo. A možná vám to teďka bude připadat trošičku jako kontraproduktivní, protože jsem vám řekla, jo, ale vlastně ona nechtěla mít biznis založený na jedna konzultacích, ale chci vám tady jako říct, že vlastně každá ta věc má i v tom biznise tu svoji fázi a pro mě bylo absolutně nejrozumnější začít jedna konzultacema s klienty, protože mi to dalo strašně moc. A tady se chci k tomu dostat, proč to bylo dobrý. Pojďme se na to teď podívat z této stránky. Co potřebujeme v začátku podnikání? Za prvé je to určitě čas, a za druhé jsou to finance. A pokud začínáte podnikat od nuly, stejně jako jsem začínala podnikat od nuly já, když jsem 3 roky přiletěla na Bali jako s jedním kufrem a prakticky s žádnou vizí toho, co budu dělat, tak jsem opravdu neměla jako financí nazbyt. Měla jsem hodně času, takže jsem ho mohla využít, ale neměla jsem tolik financí. A když jsem se rozhodla vlastně vůbec jako začít podnikat online, tak jsem se zamyslela nad tím, jakým nejjednodušším způsobem a za jako nejméně času můžu vydělat co nejvíce financí, které potom budu moci investovat dále do té mojí vize, která je v souladu s tím, jak chci žít. To znamená v mém případě do tvorby plně automatizovaných produktů, digitálních. A tam jsem měla jasnou odpověď a ta zněla následovně: dělej dlouhodobé jedna konzultace. To jsem udělala dobře a dalo mi to hodně času, protože jsem si vzala nějaké, myslím, 4 klienty na první 3měsíční období, což pro mě byly reálně jako hodina týdně konzultace a k tomu jako nějaké časy na vyhodnocování, feedbackování, ale nevím, jestli mě třeba klient zabral 6-7 hodin měsíčně, tak to bylo super. A vlastně byla to high ticket služba, tudíž to byla drahší služba, která mě vlastně automaticky hned na začátku umožnila vydělat fakt hezké cash flow, které já jsem poté mohla investovat do toho biznisu dále. A zároveň mi to nevzalo ten čas. A teďka si vemte, kdybych já se rozhodla hned začít vlastně moji firmu tvorbou digitálních produktů. Já chápu, možná vám to někdo online řekne, ale tvorba digitálních produktů za prvé není jednoduchá, za druhé není levná a za třetí není rychlá. A za čtvrté nemusí se vám povést. A já jsem věděla, že když začnu jedna konzultace, že za prvé nejen získám cash flow, získám čas a budu moc jako fungovat a nebudu ten kurz tvořit jako s vědomím, potřebuju otočit, abych jako přežila. A za třetí, získala jsem reálné vhledy mých klientů, které jsem potom mohla implementovat do toho online programu. A to je to, co řada lidí dělá špatně. Řada lidí hned tvoří kurzy bez reálné praxe s klienty a poté tvoří programy na základě toho, co si myslí, že ti klienti potřebují, ne toho, co opravdu potřebují. A tam je mnohokrát opravdu velký rozdíl. Takže tohle to byla věc, kterou jsem udělala určitě dobře. Hned po pár měsících, co jsem dělala konzultace, jsem založila na vzdálenost 13 000 km i firmu a i přesto, že mi všichni říkali, že to nepůjde, tak se mi povedlo z Bali založit firmu v České republice, takže jsem strašně ráda, že se to povedlo a vlastně od té doby se začal psát náš příběh v rámci podnikání pro holky. A v té době, vlastně 3 měsíce potom, co jsem vůbec nějak s tou myšlenkou přišla, jsem se rozhodla uvést na trh svůj online kurz. Zase, bylo to fajn, dalo mi to hodně, ale dneska bych už s tím pracovala jinak. Já jsem tedy uvedla na trh online kurz a začala jsem launchem největšího programu a asi nejdražšího programu, který i dneska máme v nabídce. Což asi už tady toho cítíte, že to není jako úplně ideální scénář na začátek, když člověk nemá ve své publikum vybudovanou důvěru, hlavně nemá velkou komunitu, nemá velký jako e-mail list, takže ačkoliv to dopadlo super a já spustila svoji první kampaň a vydělala jsem nějakých $25 000 hned během první kampaně, což mi dalo jako fakt velké cashflow, se kterým jsem poté mohla pracovat dále, tak dneska bych to úplně nedělala, pokud bych byla na začátku, protože za prvé povedlo se mi to, protože jsem měla nějakou praxi z prodeje už z minulosti a za druhé, že jsem jako tak trošku v rámci té kampaně už věděla, co dělám, ale velké launche jsou velká škola, obzvlášť přes webinář a můžu říct, že to za mě jako dneska, když se na to dělám zpětně, to nebyl úplně ideální krok,
A to i přesto, že mi to dalo velký cashflow, se kterým jsem poté mohla pracovat dále, tak to byl jednorázový prodej. A tady se dostávám vlastně k jednomu velkému mínusu, protože i přesto, že si tenkrát vlastně náš velký kurz koupilo, kolik to bylo, přes 30 lidí, musela bych to propočítat, tak vlastně dalo mi to super cashflow, ale zase byl to jednorázový prodej, co já jsem těm lidem mohla dát. A nemohla jsem posloužit dalším lidem, kteří by od nás třeba něco nakoupili, ale nebyli připraveni hned nakoupit kurz za 25 000 korun. Tudíž jako OK, bylo to fajn, posunulo mě to kam mělo, ale pokud bych dneska mohla s tím pracovat jinak, tak s tím určitě pracuji jinak. A tady se dostanu k tomu, co bych udělala jinak s tím produktem. A ještě se dostanu k tomu, co bych udělala jinak i v rámci toho one-on-one mentoringu. Protože já jsem fungovala tak, že jsem vlastně uzavírala klienty na 3 měsíce, což bylo pro mě obrovským benefitem, protože za prvé jsem se nemusela každý měsíc starat o to, kdy budu mít dalšího klienta, protože jsem viděla, že mám klienty zavázané na 3 měsíce, jinak jsem ty spolupráce prostě nedělala, což upřímně doporučuji i vám, protože pokud chcete pro vaše klienty to nejlepší, tak víte, že jim jedna konzultace absolutně s ničím nepomůže, obzvlášť v mém případě online marketingu, podnikání a sociálních sítí. Je to takové, že na prvním kolu většinou jako podnikatelky jako trošku rozeberu, zajímám se o to, co potřebuju a poté stanovujeme konkrétní plán a pokud bych se s někým slyšela jednou, tak nejsem přesvědčená o tom, že ten člověk dosáhne super výsledku. Nejsem. A jelikož chci pro ně to nejlepší, ale chci i to nejlepší pro sebe, tak jsem i hned zvolila balíčky dlouhodobé spolupráce, což jsem udělala dobře. Co bych ale dneska udělala jinak je to, že bych každého toho následujícího klienta zdražovala o 10 až 20%. A to znamená, já jsem začínala na částkách za 20 000 korun měsíčně na spolupráci. A v rámci té spolupráce měl klient ode mě obsaženo vlastně 4 konzultace, tedy 1 konzultaci týdně, pravidelné vyhodnocování a byla jsem jim prakticky 24/7 na telefonu a dělala jim podporu. A klienti měli vždycky možnost buď platit najednou, to znamená, že platili vlastně 3krát měsíčně tuhle částku minus 10% za to, že platili najednou, anebo vlastně částku, kterou platili měsíčně. A vlastně celou dobu jsem to takhle držela a bylo to fajn, ale neudělala jsem to, že bych každého toho klienta zvedala třeba o 10%. A kdybych to udělala, tak prakticky můj 8. klient by mi vlastně dal stejné peníze, jako bych měla za 2 za cenu prvního. A ono tohle je strašně jednoduchý nástroj ke škálování a většinou tohle i podnikatelkám doporučuju, když dělají v rámci one-on-one, aby opravdu se nebáli každého toho klienta zvedat o nějakých 10 až 20%, protože s tím se nejen rychleji dostanete k číslům, který chcete dosáhnout, ale zároveň i jako na vás je to jako v pohodě na to zdražování, protože já vím, že když mi tenkrát někdo řekl, hele, zvedni spolupráci na 150 000, tak bych jako se na to úplně netvářila, nevěřila bych tomu, bylo by mi to strašně těžké prodávat a nešlo by mi to. Ale kdybych zvedala tu spolupráci o 10% pravidelně, s každým prvním nebo třeba s každým druhým klientem, tak bych se dostala mnohonásobně na vyšší čísla a to prakticky s úplným klidem na duši, protože těch 10% není ani takový skok pro toho klienta, ale vlastně může být hodně velkým skokem pro vás z nějakého kumulativního hlediska. Tak a co se týče toho produktu a co bych udělala jinak, než to, abych rovnou šla launchovat velký kurz, tak bych určitě přišla na trh s nižším cenovým produktem a hlavně tím, který by mi přiváděl peníze opakovaně. Nebyl to jednorázový prodej. A tady se dostávám ke členství. Členství je absolutně geniální produkt pro rozjezd vůbec digitálních produktů v online sektoru. A tady je proč. Členství je většinou nízký cenový produkt, to znamená, lidi k němu nepotřebují takovej závazek, jako potřebuji, když ode mě nakupovali kurz za 25 000. OK, povedlo se mi to, protože jsem měla nějakou jako důvěru na sociálních sítích, jsem působila od roku 2013, ale pokud bych začínala jako úplně z nuly, tak by to nebyl ideální scénář, jak začít, proto vám to taky ani nedoporučuji. A to členství je nízký cenový produkt, to znamená, že člověk tomu opravdu nepotřebuje mít vybudovaný vysoký faktor důvěry, aby nakoupil. Zároveň do biznesu vám to přinese mnohonásobně větší stabilitu, protože vy najednou získáte nejen jako měsíční cashflow, jednorázové, ale získáte právě měsíční cashflow, kdy vám budou peníze od vašich lidí přicházet opakovaně, což tomu biznesu dá jakousi stabilitu, se kterou můžete mnohonásobně jako lépe i v rámci budgetu a nějakého finančního plánování plánovat i pro realizaci nějakých navazujících projektů. Samozřejmě někdo může říct, jo, ale udržet lidi ve členství je těžké. Je to těžké, ale to je podnikání, jakoby, kdyby to bylo jednoduché, dělá to každý, ale určitě to jde, ale člověk
ten produkt, když ho udělá tak sakra dobrý, že ten člověk v něm najde něco, k čemu se bude potřebovat každý den vracet, tak vlastně nebude mít jediný důvod z toho členství odcházet. A zároveň členství je také geniální i proto, že budujete si fakt důvěru s lidma, kteří jsou součástí té vaší nevenkovní komunity, ale té placené, tudíž tomu dávají mnohonásobně jako větší pozornost a je to tyhle lidé, co jsou v tom členství, jsou pro vás potom ideálními lídy pro nákup jakýchkoliv dalších produktů. Takže pokud bych dneska začínala od začátku, tak opravdu dělám 1:1 mentoring. V momentě, kdy dosáhnu čísel, kterých potřebuju, tak bych klidně to stopla nebo si udržela jenom nějaké množství klientů, abych věděla, že mám třeba finance pro sebe a nemusela vytahovat peníze z firmy a investovala bych maximum času a úsilí do tvorby členství, které bych poté mohla vlastně prodávat svým klientům, a to ať už přes placenou reklamu, tak i organicky. A kdybych tomuto měla říct nějaký jako mínus, co členství má, tak samozřejmě jakoby členství je časově náročnější z časového hlediska. Jo, to znamená, že musíte do něj aktivně přispívat. Není to, že vytvoříte produkt a necháte ho bejt, což upřímně není ani pravda. Hodně lidí vám to bude říkat, ale my jsme třeba náš velký kurz dneska už přetáčeli 3x nebo 4x, protože Instagram je strašně dynamická platforma, která se neustále aktualizuje. Ale v rámci toho členství je vyžadován opravdu váš aktivní přístup, podpora, komunikace s lidma a neustále přispívání i nového obsahu. Ale za to máte opakované cashflow a to za to opravdu stojí. Pojďme se teď společně posunout dále, a to k věci číslo 2, kterou bych udělala jinak, kdybych začínala podnikat online od začátku. Vytvořila bych si jeden funnel na jednu nabídku, který bych neustále škálovala a zlepšovala. To znamená, jako první vytvořila bych si funnel pro 1:1 mentoring. V momentě, kdyby měla dostatek klientů a věděla, že jsem zajištěná na x měsíců dopředu, tak bych poté se spustila do tvorby funnelu pro členství. Pokud vůbec nevíte, co to prodejní funnel je, tak prodejní funnel je jakýsi proces, kdy virtuálně chytíte vašeho zákazníka za ruku, a to od momentu, co vás nezná, nevěří vám, až po jeho první nákup, až po to, co od vás bude nakupovat opakovaně, protože každý zákazník, když vás nezná, tak v prvé řadě vám nevěří, poté o vás někdy získá povědomí, v momentě, když vás získá povědomí, tak vás jako projeví nějaký zájem o to, co děláte, chce zjistit třeba, co nabízíte, co prodáváte, a tady přichází vlastně na řadu ten funnel, že si ho nějakým způsobem stáhnete do vašeho funnelu a vyjde z toho prodej. A ten prodej nemusí vyjít hned. Ti zákazníci jsou někde jako na hranici 1 až 10, někteří lidi nakupují více emocionálně, někteří více racionálně, někteří, když vás poznají, tak už automaticky k vám mají větší důvěru, protože jste jim více sympatičtí, ale někteří třeba bude jim zkrátka trvat déle, než od vás nakoupí, a to je v pořádku. Každý ten zákazník má na té své cestě ten svůj čas a naší odpovědností jako podnikatelů je jim ten čas dát. A kdybyste si fakt prodejní funnel měli představit nějakým jako vizuálu, tak si představte prodejní motor. Jakože motor, do kterého padají lidi, já vím, zní to hrozně, ale motor, do kterého padají lidi, tam proběhne nějaký proces a vyjdou vám z toho peníze. To znamená, padají do něj lídy, potenciální zákazníci, kde v tom funnelu se ustanou určité procesy a vypadne vám z toho cashflow, které je pro vaše podnikání nutné. A já vždycky říkám, že pokud se bojíme v podnikání bavit o penězích, tak vlastně škodíme jenom sami sobě, protože peníze jsou pro podnikání kyslík, díky kterému může ten biznis fungovat. A ačkoliv já miluju svoji práci, miluju tady pro vás nahrávat videa zadarmo, dělat spousty contentu a miluju svoji práci, tak stejně tak miluju peníze a to, co přináší nejen té firmě, mému týmu, aby ten tým mohla fungovat, ale i mě. A to chci říct, abyste se jako nebáli jako si přiznat, že chcete tím podnikáním vydělávat peníze, protože podnikání je holt o penězích. A dříve, než vám tady dám nějaké konkrétní ukázky vlastně toho, jak může vypadat funnel pro 1:1 mentoring a třeba funnel pro členství, tak bych chtěla říct, co bych 100% udělala v rámci toho funnelu ještě jinak. A to je to, že bych tvořila vlastně funnel s koncem v mysli. To znamená, jaký je ten finální výstup, kde chci toho člověka v tom finálním stádiu dostat. Já jsem tohle neudělala a můžu říct, že pro mě bylo strašně těžké potom do toho navazovat další nabídky. Já, když jsem začínala náš funnel tvořit, tak jsem automaticky přišla s naším velkým programem a bylo pro mě už potom mnohonásobně těžší dosazovat do toho menší produkty, které by toho člověka vlastně provedly menšími produkty až k tomu velkému. Ale v momentě, kdy začnete tvořit třeba od toho členství právě a začnete jako pracovat s tím, kde ty lidi chcete vést do budoucna, to třeba v horizontu 2-3 let, nebo jakoukoliv délku si stanovíte, tak je pro vás mnohem jednodušší vlastně tvořit ten funnel s tím koncem v té mysli, protože je mnohem jednodušší tam dosazovat ty věci, než poté se je tam snažit dosazovat zpětně.
Nicméně, pokud nemáte vůbec představu o tom, jak s prodejním funnelem pracovat, nebo možná jaký je rozdíl mezi jednotlivými digitálními produkty a jak si takovou strukturu nabídky nebo produktového portfolia poskládat, tak vás určitě srdečně zvu i do našeho biznisového programu Mám plno, ve kterém tohle rozebíráme absolutně krok za krokem. A to od jasné vize přes tvorbu nabídky, cenotvorbu, messaging nabídky, prodej až k návazné distribuci, která je absolutně klíčová pro to, abyste mohli vašim zákazníkům prodávat. Takže pokud je to pro vás zajímavé, určitě pak jukněte a do komentářů a pojďte se teď se mnou společně podívat na konkrétní příklady toho, jak může vypadat třeba funnel pro 1:1 mentoring nebo právě členství. OK, jak může vypadat takový prodejní funnel třeba na 1:1 mentoring? V prvé řadě váš klient o vás někde potřebuje získat povědomí, a to ať už to bude organicky přes sociální sítě nebo třeba pomocí placené reklamy. V momentě, kdy o vás získá povědomí, tak vy si ji potřebujete nějakým stylem převést k té nabídce. A to ideálně třeba přes nějaké freebie, který můžete opět distribuovat jak vlastně organicky, tak pomocí placené reklamy, a pod freebíčkem si můžete představit nějaký PDF soubor nebo nějaký, v češtině se tomu říká magnet, pomocí kterého vlastně vy si vybudujete segmentovaný list lidí, kteří vlastně projevili zájem o dané téma, se kterým mu následně pomáháte v rámci toho 1:1 mentoringu. Příkladem moje freebie mohlo být na téma 5 kroků, jak začít podnikat online, a daná osoba by si tohle freebíčko stáhla, a v momentě, kdyby si to freebie stáhla, tak by mi právě spadla do toho motoru. A v tom motoru by probíhal následující proces, a to je ten, že od momentu vlastně, co by ten zákazník si to freebie stáhnul, by mu začala chodit například 5denní prodejní e-mailová sekvence s nákupem vstupní konzultace se mnou, třeba za nějakou zvýhodněnou cenu. A v momentě, kdyby si člověk tu konzultaci se mnou zabukoval, tak já bych mu poté už na té vstupní konzultaci prodala ten dlouhodobý balíček. Tohle by mohla být fakt taková krátká inspirace pro to, jak pracovat s funnelem pro 1:1 mentoring. No a co se týče členství, tam to bude fungovat hodně podobně. Zase zákazník mě potřebuje nějak získat povědomí, ideálně, když si vytvoří nějaké freebie na téma, které to členství těm klientům poté návazně pomáhá, a daná osoba by si mohla stáhnout nějaký magnet, a to ať už v podobě třeba PDF souboru nebo webináře. V momentě, kdyby si člověk stáhl ten soubor nebo stal se součástí toho webináře, by mu šla x denní nějaká prodejní e-mailová sekvence se zvýhodněnou nabídkou na to, aby se k tomu členství připojil, a to ať už třeba na měsíční bázi nebo na té roční. A můžu říct, že od toho členství bych se hodně přiklánila než k PDF materiálům, raději ke kombinaci. To znamená, že by mohly být klidně i 2 magnety zdarma, a to jeden magnet vlastně v podobě PDF souboru, který by ale směřoval na nějaký bezplatný webinář, a z bezplatného webináře potom přímý nákup na nákup toho členství. A tady je proč. Během webináře si máte s lidma vlastně šanci vybudovat mnohonásobně větší důvěru. A pokud člověk má investovat do něčeho, čeho má být součástí rok, tak tady nejde možná jako až tak o ty peníze, jak o ten čas, který do toho ta daná osoba dá. A přesně proto je důležité a klidně využít této kombinace, a zároveň v momentě, kdy budete mít tyhle 2 magnety zdarma, tak je to pro vás výhodnější z toho hlediska, že třeba registrace na webinář jsou mnohonásobně drahší přes placenou reklamu než stažení freebie. Ale když to propojíte a ten člověk si stáhne freebie a z toho postažení freebie mu jde 5denní e-mailová sekvence na registraci na webinář, a z registrace na webinář mu jde po webináři potom třeba 5denní e-mailová sekvence na ten prodej, tak vlastně v tu chvíli, i pokud ten člověk se neregistruje na ten webinář, tak máte alespoň jeho e-mail a můžete s tím kontaktem pracovat do budoucna, a než kdyby viděl tu reklamu třeba na ten webinář na Facebooku nebo na Instagramu, nepřihlásil se a vy nemáte nic. Takže já velmi ráda pracuji s touto kombinací. Máme to takhle třeba postavené i v rámci průvodce automatizovaným prodejem, což je naše příručka, která poté lidi vede na náš bezplatný trénink, jak získávat na Instagramu klienty, a poté vlastně už navazujeme na nákup programu. A pokud si tohle chcete vyzkoušet v praxi, tak také klidně můžete. A co bych ještě ráda k tomuto tématu funnelu doplnila, je to, že ta neustálá práce na tom jednom funnelu se opravdu vyplácí. A z mojí zkušenosti, kterou dneska s klienty mám, a z toho přemýšlení, jak vlastně řada podnikatelů nad svými digitálními produkty přemýšlí, tak jsem měla možnost vypozorovat to, že v momentě, kdy se jim nějaká nabídka neprodává, tak automaticky říkají, hele, ta nabídka je špatná, já jdu vytvořit nějakou další. Ale paradox toho je, že pokud se jim neprodává nějaká nabídka, tak to ještě nutně nemusí být tou nabídkou, ale tím prodejním procesem. A většinou si to podnikatelé zkusí tak, že vytvoří další 3 ty nabídky, neprodává se jim ani jedna, a pak začínají absolutně pochybovat o tom, co dělají,
a proč jim to vlastně nefunguje a začínají pochybovat o sobě, namísto toho, aby se znovu podívali na to, jak celý ten funnel funguje. A já můžu říct, že neustálá práce na tom funnelu se opravdu vyplácí. My jsme kolikrát fakt některé e-mailové sekvence vytahujeme prakticky už 3 roky od začátku a neustále ten jednotlivý funnel inovujeme, protože pokud to děláme, tak víme, že dokážeme vychytávat ty jednotlivé mezery, které v tom funnelu jsou a vlastně zvyšovat tak kontinuálně naše výsledky. A tady je třeba to, s čím vám můžou právě neustále inovace jednoho funnelu pomoci. Za prvé je to určitě zvýšení otvíratelnosti a procentuální proklikovost v e-mail marketingu. Pokud pracujete s digitálními produkty, tak víte, že jako e-mail je ten váš největší a nejcennější asset. A čím vy více dokážete využít e-mail marketingu pro váš prodej, tím více budete a vlastně jako zvyšovat i vaše cash flow. A já můžu říct, že my jsme fakt vytahovali třeba naši prodejní e-mailovou sekvenci na náš velký kurz na třeba 8krát a neustále jsme ji přepisovali. A vlastně až teďka po 3 letech jsme dosáhli na absolutně epické výsledky, kdy máme fakt kolikrát i přes 70% větší open rate na posledním prodejním e-mailu. A fakt jako skvělý čísla, takže určitě se s tím vyplatí pracovat, protože když zvýšíte otevřitelnost a proklikovost e-mailu, tak dost pravděpodobně zvýšíte i vaše konverze. Také pokud budete třeba neustále aktualizovat a textace na prodejní stránce, tak máte možnost zvýšit vaše konverze lidí, kteří přijdou na tu prodejní stránku a projeví zájem, to znamená opět zvýšení prodejů. No a pokud bych to měla nějak sesumarizovat, tak obecně, pokud budete neustále pracovat na vašem funnelu, neustále ho budete zlepšovat a škálovat dále, tak zkrátka zvýšíte vaše prodeje a snížíte vaše náklady na akvizici, což je něco, co v online podnikání jednoznačně oceníte. OK, pojďme se teď už ale posunout k věci číslo 3, kterou bych udělala jinak, pokud bych právě teď začínala podnikat absolutně od začátku. A tou by bylo, abych netříštila pozornost a nesnažila se být na všech sociálních sítích, protože jak mi moje cesta ukázala, být všude neznamená, že to musí být vždycky i výhoda. A nechte mě vám to teď trošičku vysvětlit. Namísto toho, abych se snažila být aktivní všude, to znamená na Instagramu, v mém případě na 2 účtech, pravidelně nahrávala obsah na YouTube, jednou týdně podcast, tvořila obsah na LinkedIn a snažila se být zkrátka aktivní na všech sítích, namísto toho bych si zvolila jednu primární platformu, na které bych mohla tvořit dlouhý formát obsahu a jednu platformu, na které bych mohla ten dlouhý formát recyklovat do krátké formy obsahu. A já vím, teď vám to určitě zní strašně složitě, ale nebojte, vysvětlím vám to trošku do hloubky. Za prvé, co si můžete představit pod platformami, na které se tvoří primárně krátký formát obsahu? Ano, asi vás pravděpodobně hned napadl Instagram nebo TikTok. A určitě mají tyto platformy spousty výhod, ale také i nevýhod. A přesně k tomu se chci dostat. Výhody těchto platform jsou za prvé jednoduchá objevitelnost. Lidé nás můžou velmi jednoduše díky tvorbě virálního obsahu na těchto sítích najít. To znamená, je pro nás jednoduché na těchto platformách růst. A věc číslo 2, tvorba obsahu je jednoznačně rychlejší než tvorba dlouhého formátu. V konkrétním příkladě je mnohem jednodušší vymyslet nějaký smysluplný popisek Instagram Reelu, než točit třeba celé YouTubeové video, jako je tohle. Stejně, ale jak věci bývají jednoduché a rychlejší, tak s tím většinou přicházejí i nevýhody, které se týkají právě nějaké si dlouhodobosti a životnosti. A to je to, co já vnímám jako nevýhodu u vlastně krátkého formátu obsahu na těchto platformách. Za prvé je to určitě životnost. To, co sdílíte, za hodinu o tom už nikdo nemusí vědět. A pokud se zrovna někomu nezobrazíte na homepage a člověk nepůjde udělat vyloženě průzkum na váš profil, tak už o tom prostě nikdo neví, protože toho obsahu tam je strašně moc a ten obsah je uspůsoben na objevitelnost, ne na to, aby se neustále jako lidem zobrazoval zpátky. No a pak věc číslo 2, která je obrovskou nevýhodou na těchto sítích krátkého formátu, je ta, že v momentě, kdy přestanete tvořit, tak končíte. Nerostete, prostě končíte. A víte, jaká já jsem? Já se snažím dívat hodně na efektivitu mojí práce a to, jaké výsledky mi může moje práce vlastně přinášet dlouhodobě. A to je přesně důvod, proč já jsem si třeba tolik zamilovala platformy dlouhého obsahu, jako je třeba YouTube, podcast nebo také blog. A přesně k tomu se chci dostat, protože ano, i tyto dlouhoformátové platformy mají jakési své nevýhody a i výhody. Pojďme se ale hned jako první dostat těm výhodám. Ať už je to YouTube, ať už je to blog nebo podcast. Všechny tyhle platformy jsou založeny na základě SEO, respektive optimalizace pro vyhledávače. A pokud vytvoříme něco, co je SEO friendly, tak můžeme kontinuálně růst. A to je přesně to, proč tyto platformy miluju, protože ten kontinuální růst na tom může být opravdu rapidní a
To, že třeba někdy skončíme s naší tvorbou, neznamená, že nám musí ta tvorba skončit, vlastně jakoby ukončit ty výsledky, které nám doposud generuje. A já vám to chci ukázat na reálném příkladě. Před 2 lety jsem na YouTube nahrála tohleto video na téma, jak vytvořit svůj první Instagram Reel. A i přesto, že jsem nebyla na svém YouTube kanále přes půl roku vůbec aktivní, což jsem vám říkala i v tomto předchozím videu z Bali, na které se vám určitě doporučuji podívat, a tak i přesto počet zobrazení, délka sledovanosti a i počet odběratelů mi neustále rostl, protože tohleto video bylo nejen SEO friendly, ale hlavně se jednalo o téma, které bylo pro řadu lidí aktuální a byl to vlastně návod na to, jak tvořit Instagram Reel. Tudíž tohleto video neustále rostlo a doručovalo mi výsledky. A to nejen v počtu zhlédnutí, ale i v počtu prodejů, protože já jsem v tomhle videu odpromovala i náš magnet, naše freebie na téma a myslím, jak se stát Reels profesionálem, něco takového, máme vlastně PDF příručku a z této PDF příručky byl navázaný prodej na náš malý produkt. A i přesto, že jsem vlastně půl roku zde vůbec nenatáčela, tak tím, že rostla sledovanost z toho videa, tak se mi rozšiřovala i e-mailová databáze přesně mých jako potenciálních zákazníků, kteří by mohli projevit zájem o ten můj navazující produkt. To znamená, že to video mi kontinuálně generovalo výsledky a to i přesto, když jsem nebyla aktivní. To stejné pak platí například i o tomto videu, kde jsme s naším publikem sdíleli to, jak přidávat vlastně titulky do Instagram Reels nebo toho, jak si právě nastavit své Instagram bio. Vzhledem k tomu, že všechno tohle byly témata, které lidé často vyhledávají, tak tato videa kontinuálně rostly a to je přesně důvod, proč mám YouTube tolik v oblibě. OK, reálně jsem ten foťák musela schovat trošku do stínu a přemístit se, protože si nemyslím, že by to vydržel do konce, protože nás toho čeká ještě dost. Nicméně, abych zde nevychvalovala neustále jen YouTube, tak stejně skvěle funguje i podcast, který nám v průběhu celého roku, i přesto, že jsem nenahrála jedinou epizodu, generoval absolutně skvělé výsledky. A to nejen v jeho růstu, protože můj podcast prakticky nejvíce vyrostl po 2,5 letech vlastně v té době, co jsem nenahrávala vůbec nic, což mi přijde naprosto šílený, ale hlavně nám generoval stále hromadu prodejů, protože podcast je také dlouhoformátová platforma, kde jsem měla možnost rozvést moji edukaci více do hloubky a lidé, kteří si poslechli třeba všechny moje epizody, tak získali hrozně jako moc z mé strany know-how a věděli, že vím, o čem mluvím, což je třeba návazně vedlo i k nákupům nebo právě stažením různých magnetů, které jsem s nimi v průběhu jednotlivých epizod sdílela. Další výhodou dlouhého formátu obsahu je pak to, že zatímco u krátkého formátu obsahu, když něco vytvořím, tak to tím končí. Tak u dlouhého formátu je to právě naopak, protože v momentě, kdy vytvořím YouTube skript, tak to nekončí, ale teprve začíná. A já vám přesně řeknu, jak to myslím. Představte si, mám hotový YouTube skript. Co si myslíte, že jako první udělám? Samozřejmě nahraju YouTubeové video. Tím to ale nekončí. Z YouTubeového videa totiž můžu vystříhat jednotlivé výstřižky v podobě videa, které poté nasdílím třeba na Instagram Reels nebo TikTok. Dále YouTube skript můžu velmi snadno převést do blogového článku a třeba jenom trošičku mírně poupravit textaci a optimalizaci více pro blog a zasáhnout tak díky blogu i další publikum. Stejně tak z toho skriptu můžu čerpat do instagramových příspěvků nebo třeba karuselů, které i my na našem profilu Podnikání pro holky pravidelně sdílíme. No a samozřejmě, když poté vychází video na YouTube ven, tak ho chci podpořit i skrz svůj e-mail marketing a textaci z toho videa následně využiju i do newsletteru, kde poté lidi dále směřují právě ke shlédnutí videa na YouTube. Také z YouTube skriptu bych klidně mohla vytahovat krátké myšlenky, které bych mohla sdílet na Threads nebo Twitter, stejně tak různé citáty nebo třeba infografiky, se kterými bych mohla následně na krátkoformátových platformách pracovat. Jak vidíte, tak využitelnost dlouhého formátu obsahu je opravdu široká a pokud se s ní naučíte pracovat, jednoznačně to ve vaší tvorbě oceníte. Dále, dlouhý formát obsahu je také skvělým nástrojem, jak vybudovat s publikem důvěru a to mnohonásobně rychleji. Zatímco na Instagramu nás jen tak jako někdo zaregistruje, řekne si OK, dává mi smysl, co ta holka dělá. U toho YouTubeového videa nebo podcastu má člověk možnost toho člověka vlastně na druhé straně poznat mnohonásobně více a vybudovat si tak k němu mnohonásobně rychleji i faktor důvěry. A jak to víte, tak důvěra je naprosto klíčová pro to, abychom mohli poté našim zákazníkům prodávat.
No a v neposlední řadě bych tady zmínila ještě jeden benefit, který už jsem tady zmínila, ale myslím si, že stojí za zmínku ještě jednou, a to je ten, že dlouhý formát obsahu vás značně ovlivní v prodejích, pokud dokážete ten dlouhý formát navázat na ten váš funnel. A to ať už tak, že budete třeba ve vašich videích nebo podcastech nebo blogových článcích promovat třeba klidně vaše produkty, programy, ale třeba i zdroje zdarma, díky kterým se ta osoba na druhé straně dostane do toho vašeho prodejního funnelu, do toho vašeho prodejního motoru a bude se ten proces moci postarat o ten nákup. A asi chápete, kam tím mířím a co vám tím chci říct. Nejen, že mám dlouhý formát obsahu opravdu v oblibě, ale pokud bych dnes začínala od začátku, tak bych si opravdu zvolila jednu prioritní dlouhoformátovou platformu, na které bych tvořila jednou týdně dlouhý formát obsahu a z té následně recyklovala všechno ostatní. Má to také výhodu i v delegaci, protože když jsem třeba vytvořila YouTube skript, tak pro mě bylo velmi snadné přidat to copywriterovi, který z toho vypracoval blogový článek, anebo třeba příspěvky na sociální sítě. A zároveň se věděla, že informace, které píše, jsou v integritě se mnou, ale mě to už nestalo žáden extra čas navíc. Věřím tedy, že vám tato perspektiva pomohla. Teď jsem se pro změnu musela přemístit já. Nevzala jsem si totiž s sebou opalovací krém, absolutně nevím, jak mě to napadlo v tomto horku, nebo spíše nenapadlo, ale potřebovala jsem už reálně najít alespoň trochu stínu, abych tady pro změnu teď nezhořela já a nejen můj foťák. Takže vítám vás v nové lokaci a pojďme se společně posunout ke čtvrté věci, kterou bych udělala jinak, pokud bych dnes začínala podnikat online od začátku. A to je, že bych se mnohonásobně dříve soustředila na svoji zónu génia a vše ostatní delegovala, automatizovala nebo to prostě nedělala vůbec. A ano, já to chápu. Ono může být velmi snadné dělat v podnikání všechno. A já vím, že my ambiciozní podnikatelé jsme perfektní v tom, abychom všechno zvládali. Faktem ale je, že dělání všeho ještě neznamená, že dosahujeme lepších výsledků a za druhé, že děláme jen práci, ve které jsme nejlepší a která nás opravdu baví. A já vím, že by někdo mohl namítnout, OK, práce nás nemusí bavit, ale já věřím v to, že každý z nás, kdo začal podnikat proto, aby dělal něco, co mu dává smysl. A pokud by tomu tak nebylo, že nás práce má naplňovat, tak by přece lidi nekončili v pracích, které je třeba nebaví, které je třeba nenaplňují. Takže to naplnění naše v práci je důležité. A pokud v podnikání děláme neustále všechno, a to mnohokrát i aktivity, ve kterých nejsme dobří, které nám nejdou a které nás nebaví, tak mnohokrát ztratíme takový ten náš drive a tu radost a vlastně ztrácíme to, kvůli čeho jsme v podnikání, nebo kvůli čeho jsme vlastně podnikat vůbec jednou začali. Takže já si stojím za tím, že bychom měli nějaké naplnění cítit. A také v tom, že pokud my se jako foundři cítíme naplnění a cítíme se dobře, tak dokážeme generovat skvělé nápady, profitabilnější nápady a dokážeme se tak soustředit na to, v čem jsme opravdu nejlepší. A přesně s tím mi hodně pomohla knížka The Big Leap od Gay Hendrick, který se vlastně definici zóny génia věnuje v jeho knize velmi podrobně. Nicméně, pokud bych vám to měla sesumarizovat možná nějak tak z mé perspektivy a z jednoduššího úhlu pohledu, tak by tady byly 4 otázky, na které bych si jednoznačně odpověděla dříve, pokud bych začínala podnikat právě teď od začátku. A těmi by byly: jaké aktivity dělám a nejsem v nich dobrá. To je jakási nekompetentní zóna. Ta, kterou prostě nechceme dělat a ani nám nejde. Dále, jaké aktivity dělám, jsem v nich dobrá, ale jako moc mě to nebaví. To je jakási kompetentní zóna a je to pro nás takové to jako jo, je to OK, zvládnu to, ale není to nic, co by mě naplňovalo nebo vracelo mi energii zpátky. Dále je pak jakási zóna excelence, kdy my si odpovídáme na otázku, jaké aktivity dělám, mám je ráda a jsem v nich dobrá. To znamená takové to jako, co nám fakt jde, jsme v tom dobří, generuje nám to super výsledky, ale není to ještě takové to, u čeho fakt jako hoříme a zapomínáme na čas, kdy cítíme tu flow. Tam právě přichází na řadu ta zóna génia, což jsou aktivity, které doslova milujeme a jsme v nich nejlepší. A kdybych začínala dneska od začátku, tak si odpovím na tyto 4 otázky a všechno, co by nebylo součástí té zóny génia, bych buď automatizovala, delegovala, nebo pokud je to v té firmě možné, tak bych to prostě nedělala vůbec. Pevně totiž věřím v to, že čím méně těch věcí v podnikání děláme, tím máme vlastně větší prostor zlepšovat těch pár, ve kterých jsme opravdu nejlepší. A přesně s tím vám definice vaší zóny génia a odpovědi na tyto otázky mohou pomoci. Pojďme si teď společně posunout dále. OK, věc číslo 5 je také spojená s delegací a pokud bych tedy něco mohla udělat jinak, pokud bych začínala od začátku, tak by to bylo jednoznačně to, abych vlastně se soustředila více na coaching mého týmu a tvorbu procesů,
než to, abych se neustále všechno snažila zvládat já. Protože z krátkodobého hlediska je pro nás kolikrát jednodušší ty položky udělat. Protože je to pro nás rychlejší, než je to někomu vysvětlovat. Ale z dlouhodobého to tak už není. Protože zatímco z krátkodobého hlediska to zvládneme sami, z dlouhodobého vlastně to už musíme jen dělat my a ten čas nám to bere, nevrací. A to je přesně to, co bych udělala jinak. A já vám hned na začátek řeknu takový background toho, jak jsem si k tomu vlastně musela dojít. A loňský rok pro mě byl extrémně těžký, což jsem s vámi sdílela i v tomto videu s předchozím z Bali, na které se vám také potřebuji podívat, že pochopíte celý ten kontext toho, o čem teďka budu mluvit. Nicméně v krátkosti, loni jsem na tom nebyla úplně psychicky v pohodě a najednou ta Markéta, která byla schopná zvládat práci za 20 lidí, najednou nebyla schopná zvládat ani tu svoji. A to pro mě byla hodně cenná lekce, kdy jsem si jako uvědomila, že je čas věci začít dělat jinak a je čas se k té firmě začít chovat jako k firmě, ne jako podnikání, které já si tady jako dělám sama na sebe. A protože, abyste pochopili, jak já jsem do té doby fungovala. Vlastně veškerá práce ve firmě byla hotová, pokud jsem přišla s tou původní iniciativou já. Takže všechno chodilo takhle. Markéta delegovala. Markéta byla perfektní v delegování. Od prvního momentu všechno delegovala. Ale vlastně v momentě, kdy tam nebyla ta prvotní iniciativa, tak najednou nebyla práce, protože vlastně jako Markéta nemohla vytvářet tu původní iniciativu. A to znamená, moje videa byly sestříhané, když jsem nahrála video. Moje podcasty byly sestříhané, když jsem nahrála podcast. Příspěvky na Instagram byly graficky zpracované, když já jsem je zpracovala textově. A příspěvky do naší facebookové komunity byly hotové, když já jsem přišla s původní jako nějakým nápadem, jak to udělat. A vlastně reklamy byly spuštěné, když já jsem přišla s konkrétními bannery, popisky a tím, jak chci, aby věci byly. A hlavně jedna velmi důležitá věc, každá koruna, která se v tom biznisu vydělala, byla závislá na tom, co udělám já. A i přesto, že jsem měla hromadu automatizovaných procesů, tak v momentě, kdy já bych nedelegovala, že mají být zapnuté ty reklamy, tak dost pravděpodobně by se to cashflow generovalo jenom z nějaké organiky. To stejný, pokud bych nevytvořila jako zadání na obsah, který by byl prodejní, tak by ten prodejní obsah prostě nebyl. A to pro mě byla facka, kdy jsem si musela přiznat, Markéto, tady neděláš něco dobře. A na základě této perspektivy jsem začala postupně vlastně dělat řadu změn. Jednou z prvních bylo, že jsem začala smýšlet jako ta podnikatelka, kterou já chci být, ne ta, kterou jsem teď. A začala jsem se rozhodovat v souladu s tím člověkem, který je tam, kde já chci být, který vydělává tolik, jak chci já a který vlastně žije životní styl, který já si přeju žít. A na základě této perspektivy dělala akce. Protože věděla jsem, že když začnu rozhodovat podle toho člověka, kde chci být, tak pro mě bude mnohem snadnější tam dojít, protože budou moje akce v souladu s jeho akcemi. A to je to, co mi extrémně pomohlo, protože jsem si vybavila, že ta Markéta, která vlastní firmu Podnikání pro holky, neodpovídá na e-maily v jejím volném čase. Ona si užívá svůj volný čas. Ona pracuje na aktivitách, které ji baví, příkladem na tvorbě obsahu a na prodeji a na marketingu, protože ví, že to jsou sektory, ve kterých je nejlepší. Už se ale tato Markéta nezajímá o to, jak pracovat s financemi, protože v tom prostě není dobrá a ví, že to raději předá někomu dalšímu. A vlastně vyselektovala jsem si takhle všechny aktivity, které ve svém biznise dělám a vedle toho si udělala sloupec. Vlastně jako co dělám já a co dělá ta Markéta, kterou si chci stát. A do toho zařadila jen ty aktivity, které tam patřily. A všechny ostatní jsem vlastně delegovala dále a soustředila jsem se právě na to, jak můžu vytvořit procesy, aby to ti lidi byli schopni zvládnout vlastně tu práci zvládnout za mě. Další věc, kterou jsem změnila, o které jsem se už před chviličkou také tady zmiňovala, tak to je ta, že jsem si definovala svoji zónu génia a vlastně všechno ostatní delegovala, automatizovala nebo přestala dělat vůbec. Ono totiž může být strašně jako snadné dělat v tom biznise něco, ale otázka, je dělání toho něco i více? Doručuje nám to více výsledků, nebo je to jenom distrakce? A v mnoha případech je to distrakce, protože je pro nás jednodušší fungovat v tom dělání, než se zastavit a zamyslet se nad tím, co můžeme třeba začít jinak dělat a podobně. Takže tohle byla věc, která mi také strašně moc pomohla. Dále, další změna, kterou jsem v rámci tohoto udělala, je, že jsem s týmem začala diskutovat nad plánem a nad tím, jak dosáhneme výsledku. Ne, že jsem přišla já a řekla, musíme udělat toto, abychom dosáhli tohoto. Já jsem přišla na stůl s tím, chci tyto výsledky, pojďme se pobavit o tom, jak to můžeme udělat. Tudíž jsem vlastně dovolila těm lidem zakomponovat se do toho procesu. A dám tady příklad třeba v rámci reklam. Vlastně máme skvělého člověka na reklamy, který je s náma od začátku. Ten člověk má mnohem více praxe v reklamě než já, umí prostě reklamu perfektně, dělají 10 let, dělají pro firmy, otáčí jako v rámci reklamy
strašně velký budget. A přesto jsem to byla já, která chodila za ním a říkala mu, co má dělat. Jakože, jak bizární to je, když se na to teďka dívám zpětně. A já jsem vlastně namísto toho, abych přišla, hele, zapni tyto banery, zapni tyto videa, dej do toho takovej budget, na takové publika, bla, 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 tak jsem mu raději řekla, hele, chci dosáhnout těchto výsledků, řekni mi, co pro to já mám ze své strany udělat. Kolik materiálu potřebuješ, jaké textace potřebuješ. Jo, a vlastně najednou ta odpovědnost není na mě, ale je na tom týmu, aby mi řekli, co já mám dělat. A podle mě to pro ten tým bylo strašně nekomfortní. Po tom, co byli zvyknutí na to, že já jsem rozdávala ty úkoly, tak najednou jsem jim řekla, hele, ale ty mi máš dát deadline, ne já tobě. A vlastně trvalo to přetvořit ten proces, ale vlastně povedlo se to a dneska to nemůžu být jako ráda, protože i teďka jsem prostě na Bali a vím, že se ten biznes beze mě prostě ten měsíc nezblázní. Ano, jsem týmu k dispozici, pomáhám jim, ale vím, že prostě veškeré hlavní věci je prostě obstaráno a fakt není nic víc, než kdy i vím, že prostě ta firma generuje ty peníze, i když já jsem zrovna tady a prostě užívám si život, nebo tady pro vás prostě tvořím obsah, který mě strašně moc baví a naplňuje. A to je přesně o tom, když člověk vlastně začne více delegovat odpovědnost, ne ty úkoly. Protože když delegujeme úkoly, tak vlastně ti lidi budou vždycky čekat na to, až jim ten úkol dáme. Ale když delegujeme odpovědnost, to znamená, chceme růst měsíčně o 1000 sledujících na Instagramu, tak najednou delegujeme tu odpovědnost za ten výsledek a ti lidi hledají sami způsob, jak těch výsledků dosáhnout. A to je jednoznačně něco, co pro mě změnilo opravdu hodně. Bod číslo 6. Já jsem to tady trošku nakousla. No jo, nejsem v tom dobrá. Ale i to je důležité si přiznat. OK. A věc číslo 6, kterou bych udělala jinak, kdybych dneska začínala podnikat online od začátku, tak bych měla jednoznačně větší pořádek ve financích. A definovala si předem finanční plán, než jako platila věci a pak se zpětně dívala na to, hele, tak vyjdeme, nevyjdeme. A ono je tohle jako strašně super mindset, takové to vždycky otočím na vydělávání, protože když člověk musí, tak prostě musí. A byla jsem hodněkrát v těch stádiích, kdy jsem věděla, hele, jako by teďka fakt potřebujeme otočit cash flow a vždycky jsem našla způsob, jak to udělat. Takže jako na vydělávání je to super mindset. Ale loni, když jsem byla jako down, tak i přesto, že ta firma vydělávala fakt stovky tisíc měsíčně na autopilot a já jsem za to nemohla být vděčnější, tak jsem si uvědomila jedno. Co kdyby se to teď stoplo? Co se jako stane? Já jsem tenkrát vlastně jako neměla kapacitu na to, abych hledala to řešení. A to byla pro mě taková taky jako facka začít přemýšlet nad těma financema jinak a uvědomit si hlavně, že ono nevždycky se bude v podnikání dařit. A je to úplně normální a můžou nastat období, kdy se přestane dařit. A co potom? Takže kdybych dneska mohla jako začít znovu a jinak, tak bych si minimálně jako vytvořila 3měsíční rezervy pro tu firmu, automaticky počítala třeba s 30% jako nečekanými výdaji a předem si ten rozpočet plánovala. Ne jako s tím tak jako pracovala, jako že hele, já vím, že to zvládnu. A ano, já jsem měla to štěstí, vždycky jsem to zvládla, ale jako byly chvíle, co jsem byla ve stresu a upřímně není to příjemné, protože člověk už jako když má firmu, tak není na ičo a jako úplně nemůže si s těma financema prostě pracovat, přijde jako odejde, už nad tím potřebuje přemýšlet trošku jinak a i přesto, že jsem fakt jako nespadla tím těžkým pádem na tu držku, protože všechno fungovalo, všechno mi vyšlo, tak vlastně to, že jsem nebyla loni úplně psychicky v pohodě a neměla jsem navíc tu extra sílu vlastně hledat případně to řešení, kdyby se něco stalo, tak mě to vedlo k hodně uvědoměním v rámci financí a to i v rámci těch osobních, kdy jsem se třeba konečně dokopala i k investování, protože jsem si uvědomila, že přesně můžou nastat období, kdy my nebudeme moci a vlastně představa, že moje finance jsou závislé jen na tom vlastně, jako si zrovna můžu, nebylo nikdy v souladu se mnou. Takže jsem moc ráda za loňské cenné lekce, bolelo to si to přiznat, ale dnes se na to dívám jednoznačně pozitivně. Pojďme tedy dále. Věc číslo 7, kterou bych udělala jinak a méně bych se inspirovala u druhých a věřila svým vlastním unikátním nápadům. A já si myslím, že tohle bude rezonovat s mnohými z vás, protože obzvlášť v začátku máme kolikrát pocit, že nápady všech ostatních jsou lepší než ty naše, protože nemáme vlastně v to naše já takovou tu jistotu. Ale můžu říct, že jsem si uvědomila, že s každou tou inspirací, co já hledám u někoho jiného, vlastně ztrácím svoje originální nápady, svoji unikátní perspektivu a vlastně
to originálno, co bych mohla do toho biznesu přinést. A konec konců ty moje nápady byly kolikrát i mnohonásobně lepší. A já vím, že může být fakt strašně snadné myslet na to, že nápady všech ostatních jsou lepší než ty naše, ale mě ta moje cesta ukázala, že ty moje nápady jsou pro mě nejlepší, protože já jsem nejvíce v souladu s mými zákazníky, s mými hodnotami, s hodnotami, které má ta firma a s tím, co chci předávat. A ono dalším problémem je to, že pokud já se u někoho inspiruju, tak vidím jen tu špičku ledovce, ne to, co je pod tím ledovcem, díky čemu ta věc funguje. A já vám tady dám například jako konkrétní ukázku. Pokud vy se třeba budete inspirovat naším obsahem na sociálních sítích, tak nejen, že to pro vás dost pravděpodobně nebude fungovat, protože máte jiné hodnoty, jinou tonalitu značky, jiný způsob komunikace a podobně, ale za druhé, vy uvidíte jen ten vizuál a jen ten popisek, ale neuvidíte tu strategii, na základě které ten obsah ale stojí. A to je přesně ono. Potom vám to nebude fungovat a budete hledat důvody. Proč? No, protože jste vzali jen špičku toho ledovce. To stejný, pokud já se budu inspirovat třeba u něčí kampaně, já možná uvidím jejich příspěvky na Instagramu, uvidím jejich e-maily, ale neuvidím, jak ten funnel funguje interně. A to je přesně důvod, proč bychom, OK, jako inspirujme se, dívejme se na inspiraci, ale jako dneska bych možná řekla, jako nedívejme se, protože pokaždé, když se vlastně na tu inspiraci díváme, tak ztrácíme ten náš unikátní vhled. A je strašně důležité vědět, že pokud máme nějak postavit například funnel, že je to náš funnel a to, co my mu dáme jako tu obálku, vlastně když bude naše, tak to bude stejně fungovat i mnohonásobně lépe. No a v neposlední řadě 8. věc, kterou bych udělala jinak, a pokud bych začínala od začátku, tak to by byla ta, že bych nejela na doraz. A zde se zase odkážu na to předchozí video z Bali, které jsem pro vás nahrávala a asi bych to shrnula do jedné myšlenky. Čím déle budete ten čas off, nebo ten čas pro vaše já, ten čas pro tu pauzu jako oddalovat, tím více času budete potřebovat na to, abyste se mohli vrátit zpátky. Mně tohle trvalo rok. A můžu říct, že husí kůži není nic horšího, než když víte, že chcete pracovat, že máte na to nejlepší podmínky, nejlepší prostředí, ale tady vás něco nepouští. Já jsem si konečně zařídila doma své podcastové studio, na které vlastně jsem se těšila poslední 3 roky, protože jsem pořád nahrávala podcast prostě v obýváku, kdekoliv se ten mikrofon dala, jakože v tragických podmínkách, a pak jsem měla najednou doma studio, ale já jsem nemohla nahrávat. Já jsem najednou měla svůj perfektní home office, který jsem tady jako na Bali strašně postrádala, proto jsem jela domů, že si chci vytvořit svoje zázemí. A najednou jsem jako nepracovala tolik, kolik bych si přála. A můžu říct, že není fakt nic horšího, než když chcete, ale nemůžete, protože vás to nepouští. A věřte mi, že je to fakt strašný pocit, zvlášť pro někoho, jako jsem já, kdo je ambiciozní, kdo chce dosahovat cílu a prostě najednou víte, že to vaše vnitřní já prostě nechce. Kdybych to měla nějak shrnout, tak pokud bych tedy začínala podnikat online od začátku, tak rozhodně plánuju dlouhodoběji a plánuji si konkrétní období, kdy je čas hustlit, to znamená čas kampaní, releaseu nových produktů, eventů, zkrátka věci, které nám v tom biznise přináší cashflow a které jsou pro nás důležité, a v návaznosti na to bych si předem definovala období, kdy se bude v biznise třeba uklízet nějaké věci, udržovat, anebo prostě ten biznis na chviličku jen nechat být. A ne pak tato období vykrývat jen nějakým dalším nápadem, jen proto, že nás zrovna napadne. A já si myslím, že asi víte, o čem mluvím. Stejně tak, pokud dokončíte nějaký projekt rychleji, tak je velmi snadné si tam dát nějaký další nápad, proč na něj zrovna máme čas a zrovna nás napadnul. Ale moje cesta mě také naučila to, že ne vždycky potřebuju jednat na každém super nápadu, který mě napadne, protože zase dělat toho více neznamená vždycky to, že budu dosahovat lepších výsledků. A také uvidíte, že pokud se s tímto plánováním naučíte pracovat vy a dáte tuhle vizi i firmě, tak se bude i mnohonásobně lépe cítit váš tým. A já si stojím za tím, že spokojený founder, spokojený tým, spokojení zákazníci a spokojení jsou naprosto všichni. Takže určitě mějte tohle v paměti a nezapomínejte na vaše velké cíle, ale také i volnější období, protože v podnikání nebude nikdy ideální čas na to vzít si volno nebo třeba odletět na Bali. A já vám můžu říct, že to byly právě ty volné měsíce, které mi dali z dlouhodobého hlediska i pro můj růst absolutně nejvíc. No a nemůžu tomu uvěřit, ale jsme u konce. Pevně věřím, že vám toto video pomohlo, že vás inspirovalo nebo že vám předalo nějakou hodnotnou zpětnou vazbu, kterou při svém růstu zúročíte. A pokud ano, budu strašně moc vděčná, pokud dáte tomuto videu svůj like, přihlásíte tomuto kanálu odběr a napíšete mi do komentářů frázi profitabilní podnikání.
Touto zpětnou vazbou mi totiž dáte vědět, že vás tato edukativní videa z oblasti biznesu a online marketingu baví a já tak budu vědět, že jich mám pro vás tvořit zase více. Také pokud chcete podnikat online a chcete mít konkrétní roadmap k tomu, jak to udělat lépe, naschvál neříkám správně, protože jediná správná cesta tady není moje, ale jen ta vaše, ale přesně tu vaši správnou cestu vám pomůžeme najít i v našem programu. Mám plno, na který najdete odkaz i v popisku tohoto videa. Nicméně od srdce vám děkuji za váš čas a přízeň, velmi si toho vážím, že jste zůstali u tohoto videa až do konce. Já si jdu tady užít zbytek slunného dne, pokusím se nespálit a budu se na vás těšit zase u příštího videa. Mějte se nádherně, ahojte.